Prostě, to jsou na kůža i Leoš, jako super se dělo za ty roky, tady bojuje, jako se zavrnulo. Výborný kapitán, neskutečný. Ale musím tady jednou člověkovi, který tady udělal pro Kometu z nejvíc za ty roky prostě a dostal na vrchol. Krutý Hosten a Krutý Hosten a Krutý Hosten.